Všimol som si, že už som to videl, ale chcel by som si na to s vami zareagovať, našmajte si toto. Kdy byl Skibidi? Poďme si to pustiť. Kdyby byl Skibidi, co je Kajsena, tak bych chtěl Lividan hodně edžovat. Ale že je Skibidi, Mr. Beast a Show Speed, nedám ti Rizzlere ani Lividan. Dropu gjaty jako Skibidi, Sigmy se bortí a rizuju livy. Máš 2 minuty, aby si pochopil, kdo je tu Sigma, kdo je tu Ligma. Ferentex, protože Ohio je místo, kde jsou ty nejlepší gjaty. Žádný Sigmy mají tu takový rysnutý, i ty, co hodně edžují, Mr. Beast taky. A tvá máma je ornitolog, má ráda ptáky. Hudruje pelikány, má to ráda i tvoje máti. Můj Samsung jí ráno budí, na ty ho vypíná, ví si schutí. A Skibidi, Ohio ryzím denně, Sigma gjat mě nudí. Kdyby byl Skibidi, co je Kajsena, tak bych chtěl Lividan hodně edžovat. WTF? Ale že je Skibidi, Mr. Beast a Show Speed, nedám ti Rizzlere ani Lividan. Máme review na konci. Ako je to za 16:35 ráno, to je trošku... Dobre si udrova pelika na zemi. Ma ten zabil. A mne to pripomína takú jednu pesničku. Toto. Dropuju bomby jak Oppenheimer, borti se bortí a portuju timer. Máš 2 minuty, aby si pochopil, kdo je tu pussy a kdo je tu fighter. Bez čepice, protože vesnice je místo, kde jsou ty nejlepší buchty. Žádný cuchty, mají tu makový takový, co se už jen tak nevidí, povedla taky. A tvá máma je ornitolog, má ráda ptáky. Hudruje pelikány, má to ráda i tvoje báby. Můj kohout ti ráno budí, ona To tam okopírovali. a víc než chutí a přes hutí dřeváky flexím denně, týdanky mě nudí. To vyšlo docela dávno už. Je, pretože mesiac mi, ja som pamätal, že tak pred 3 rokmi možno. Bavorov je můj velký vzor, za vodou chci bejt jako on. Bavorov za vodou stekuje love, Bavorov stoupá jako dron. To by už bolo, to by stačilo, keď si tuším mail profilovku. Nová Vltava je tady. No, ale on moc nevydáva už. 2 mesiace, 4 mesiace. On ako nikdy nejak nevydával pravidelne. Hej, ako raz za mesiac väčšinou. Ale ako prečo sa to v prdele... Počkej. Povedla taky a tvá máma je ornitolog, má ráda ptáky. Hudruje pelikány, má to ráda i tvoje báby. To je sračka, co to je do prdele? Ty vole, zajímalo by mě, jak by ta písnička zněla, kdyby nestála úplně za hovno. Kdyby byl Skibidi, co je Kajsena, tak bych chtěl Lividan hodně edžovat. Ale že je Skibidi, Mr. Beast a Show Speed, nedám ti Rizzlere. 17 hodinami, pre 16 hodinami, to je to vydal neskôr. On to prvé oznamená shorty. Když review. A akože, ak by sme mali úprimne, tak asi vlogy preč, review preč, reakcie, parodie preč, iba to cringe by som nechal. Lebo ako sorry, ale to je, ja viem, že to mal byť asi vtip, ale je to hrozné úprimne. Ako je to hrozné. Asi mám pocit, že má podobný sluch ako pán Tomáš Krch, najväčší OG, odoberám ho no možno už to bude aj 4 roky odoberám. No akože, ja som ho prvýkrát videl, keď ešte točil, potom som mal tú pauzu, som ho spotil, teraz sa vrátil. Takto. Stay nikdy bol proste, Stay je proste reakčná chcanka. Úprimne. Ale akože nech si každý robí, čo chce. Nie je to najhoršie, prečo som aj horšie. OK. To by bolo príjemné video. Všetko reakciu, nezabudnite like a odberať. Čau.